Dobrý den, vážení přátelé, dámy a pánové. Rád bych vás pozval na výstavu Expo Flashback 2020 Dubaj, která se koná v galerii Kroupa ve Voršilské ulici číslo 5. Je to rohový dům, který je přímo přes Národní ulici naproti Národní kavárně. Na výstavě jsou zastoupeni 4 umělci, kteří vystavovali na světové výstavě v Dubaji. Jedná se o malířku abstraktních pláten Adelu Oliva a sklářské výtvarníky a designéry Jaroslava Proška, Vlastimila Beránka a Elu Smrček. Výstava se koná do konce března, vstupné je zdarma a jste všichni srdečně zváni.